Ahoj, jsem Monika Břídová a jsem kreativní publicistka. A dneska bych vám chtěla ukázat nebo představit tady ty tritony. Jsou to akrylové fixy. Já pracuji s hodně fixama a tyhle se mi dostaly úplně poprvé do ruky. A tak jsem měla chuť udělat takový malý testík. Tak vy se na ten testík pojďte podívat se mnou. Testovat úplně nový, pro mě nový tyhle ty lakový fixy, nebo akrylový fixy, akrylový markery, aby jsme byli správní. Tady ty má seřízlej hrot, si na chvilku nechám stranou, a tyhle by měly být klasicky s kulatým hrotem. Jsou to naklepávačky, tak jako to znáte. Víc mě zajímá ta bílá, protože u černý jsem si vždycky skoro jistá, že bude fungovat. Nicméně taky vyzkoušíme. Ale začnu bílou. Takže co nejdřív, a můžete se řídit, i tady to máte krásně napsaný, nejdřív šejkovat, pak zmáčknout, nechat napustit hrot a pak už můžete malovat. Tak já jdu šejkovat. Šejkovat znamená takhle naklepávat. Mám našejkováno a teď vlastně jenom zmáčknete a teda ku podivu jde to lehce, už tam mám kapičku a ten hrot je takovej tvrdý a pevný, což se mi líbí. A krytí, přátelé, jako super. Takže toto je Creu Triton z 1 až 2 mm hrot. Já jsem si tady připravila posku, jenom tak mám to přelepený, protože jsem to měla v televizi, že jo? Tak aby to bylo spravedlivý. Naklepu, zmáčknu a teď zkusíme. No tak tady vůbec jako, jak tam není ten... A to tady není nahraný, jo? Já jsem si tady prostě říkala, musím to srovnat se stejným tloušťkou hrotu. Tak teď. Já to jsem si doteď myslela, že ty posky jsou nejlepší. Možná to je tím, že je novej, ale teda musím říct, že tenhle Creu mě fakt překvapil. A ještě, aby jsme to... Tady mám Printmaker značka, nevím, nějaký Remove. Tak to zkusíme ještě s tím. Zase naklepu, zmáčknu a píšu. Má silnější hrot a nemá tak výrazný ten. A ještě tu mám slabou posku, takže zase naklepu. Musíme být spravedliví. Až mi odlítlo víčko. Tady je něco na hrotu teda špinavýho. No, tak ta nepíše vůbec, ale ta už mi nepsala, myslím, minule. Najdu ještě jednu tenkou posku, aby ten test byl fakt spravedlivý. Tak, nalezená, zaklepáno, zmáčknu. Takže tenká poska. Trošku vynechává. Možná je to tím, že není nová, jo. Ale vidíte ten sytost? A ještě, abych to byla úplně spravedlivá, tohle je Centropen, když to sloupnu, tak tady budu mít matlavý. Je to Centropen bílá, ta se nenaklepává, s tou se rovnou píše a ta už je nějaká vypsaná. Tak přátelé, musím říct, že jsem docela překvapená. Vidíte, jak to má krásnou sytost? Tak já myslím, že hnedka začnu. A možná začnu na tom čtverci. Do jednoho mýho projektu vyzkouším, jak to jde. Ale tady jste viděli jaký malý testík a ten projekt uvidíte zvlášť, takže tam si tu Creu ještě vyzkouším. A budu ji zkoušet i v tom černém, což předpokládám, že bude stejně dobrý výsledek, a i ty tlustou slabou, protože tam těch na pomalování mám víc. Ale příjemně překvapilo. Takže výborně, Creu. Ještě jednou na závěrečné srovnání. Samozřejmě u té Centropenu už to může být tím, že ta fixa mám jí díl. Poska je prostě tenká, pěkná. Tady ta tenká, ta je ta 1 mm. Tady ten Printmaker je prostě silnější poska. Je tak srovnatelná, ale možná taky tím, že už s ní píšu. Zatím teda teď vede tady ten Creu, ale já vám budu průběžně s ním budu pracovat a budu vám říkat, jestli ještě pořád píše tak hezky, jestli si udržel ten náskok. Ale zatím tohleto hodnocení je první a kdyby se ho chtěli vyzkoušet, je v různých barvách, v různých šířkách, odkaz na ně dejte dole ve článku.
Tak já doufám, že se vám ten testík líbil. Jak jsem říkala na konci, je to jenom začátek. Já vám průběžně s těma fixama budu pracovat a pokud chcete vidět, jak píšou i po několika měsících, tak se určitě přidejte do skupiny Tvoření s Monikou na Facebooku nebo sledujte můj YouTube kanál a nebo moje stránky. Budu referovat poctivě a pravdivě. Takže se mějte krásně.